lepší zvuk a zábavu. Ve Spojených státech existují případy sériových vrahů, které dodnes zůstaly nevyřešeny. Jedním z těch nejznámějších je případ Zodiaka. Sériového vraha, který v 60. letech terorizoval severní Kalifornii. Jeho brutalita, manipulace s veřejností a šifrované dopisy z něj udělali legendu, která přetrvává i po více než 50 letech. Zodiak nebyl obyčejným sériovým vrahem. Na rozdíl od mnoha jiných si své činy nenechával pro sebe. Psával dopisy do novin, ve kterých se přiznával ke svým vraždám. Poskytoval detaily, které znali pouze vyšetřovatelé, a přikládal šifry, jenž údajně měly obsahovat klíč k jeho identitě. Tyto dopisy nebyly jen formou výsměchu, ale také nástrojem manipulace s veřejností i vyšetřovateli. Zatímco většina sériových vrahů se snaží své činy utajit, Zodiak své vraždy proměnil ve hru na kočku a myš. Policie a média hrály podle jeho pravidel, když zveřejňovali jeho šifry a zprávy v naději, že to povede k jeho dopadení. I když si Zodiak připsal 37 obětí, potvrzených je pouze 5 vražd a 2 přeživší útoky. Případ Zodiaka přitahuje pozornost, nejen jeho brutalitou, ale i kvůli záhadám, které ho obklopují. Dodnes si lidé ptají, kdo byl Zodiak, proč své činy spáchal a jak se mu podařilo tak dlouho unikat spravedlnosti. Tyto otázky se znovu dostávají do popředí díky aktuálnímu zájmu o jeho případ, který je předmětem nového seriálu na Netflixu. Tento příběh stále fascinuje a děsí. Dnes se podíváme na jednotlivé aspekty jeho příběhu a toho, jak v Kalifornii řádil. Pohodlně se usaďte, protože video právě začíná. Bude zima, bude mráz, a protože jsme na to mysleli, tak je právě teďka spuštěný vánoční drop merče. Najdete ho na shop.medzone.cz, kde je tady tenhle ten fajnový černý kulich, limitka bílýho kulichu a taky vánoční tričko s naším duchem Freddym. Jenom taková vsuvka, určitě se podívejte, buď je to dole nebo na odkaze, pokračujeme ve videu. Zodiakova série vražd začala 20. prosince 1968 na odlehlé silnici Lake Herman Road poblíž Valleyho. Betty Lou Jason a David Faraday. Teenageři na svém prvním rande byli nalezeni mrtví vedle svého auta. David byl střelen jednou do hlavy, zatímco Betty Lou byla zasažena 5 střelami do zad při pokusu o útěk. Vyšetřovatelé na místě nenašli žádné stopy ani důkazy, které by mohly vést k podezřelému. Tento čin byl považován za tragédii bez jasného motivu, ale později události ukázaly, že šlo o první známý útok Zodiaka. Další útok se odehrál 4. července 1969 v Blue Rock Springs Parku, opět poblíž Valleya. Tentokrát si Zodiak vybral pár Darlene Ferrin a Michaela McGua. Oba byli napadeni střelcem, který vypálil několik ran do jejich zaparkovaného auta. Darlene zemřela na místě, ale Michael přežil. Jeho výpověď poskytla první popis útočníka. Běloch, krátké hnědé vlasy, střední postava. Tento popis byl pro vyšetřovatele důležitý, i když stále velmi obecný. Tyto dvě vraždy byly spojeny později, když Zodiak sám potvrdil svou odpovědnost za oba dva útoky ve svých dopisech. Policie a média začali chápat, že se potýkají s vrahem, který byl nejen brutální, ale také mimořádně drzý. V srpnu 1969 přišly první dopisy od Zodiaka. Byly adresovány redakcím novin San Francisco Chronicle, San Francisco Examiner a Valeo Times Herald. Dopisy obsahovaly přiznání k vraždám, detaily z místa činu a šifrované zprávy. Zodiak požadoval, aby noviny jeho šifry zveřejnily na titulních stranách, jinak hrozil dalšími vraždami. První šifra, známá jako Zodiak 408, byla rozluštěna amatérským párem a obsahovala děsivý text. Mám rád zabíjení lidí, protože je to zábavnější než lov divoké zvěře. Člověk je ten nejnebezpečnější tvor. Tato zpráva neodhalila jeho identitu, ale ukázala, že jeho hlavním motivem byla kontrola a strach. Zodiak však nezůstal u jediné šifry. Další šifry byly složitější a jednou z nejznámějších je Zodiak 340, která zůstala nerozluštěna až do roku 2020. Kryptografové tehdy zjistili, že obsahuje text o tom, jak se těší na další vraždy
a jak je policie neschopná ho dopadnout. Dopisy byly nejen zdrojem strachu, ale také fascinace. Každé nové sdělení přitahovalo pozornost médií i veřejnosti, čímž se Zodiak stal ještě známějším. Zodiakův zločinecký vzorec se postupně vyvíjel. Zatímco první vraždy na Lake Herman Road a Blue Rock Springs byly spáchány střelnou zbraní, jeho následující útoky ukazovaly jinou stránku jeho brutality. Navzdory různorodosti jeho metod bylo zřejmé, že jeho motivací nebyl jen akt samotné vraždy, ale také touha manipulovat, zastrašovat a získat pozornost. Brian Hartnell a Cecilia Shepherd. Mladý pár si užíval poklidné odpoledne 27. září 1969 u jezera Berryessa v Kalifornii. Jejich relaxace však skončila v okamžiku, kdy se k ním přiblížil muž v černé robě s kapucí a na hrudi měl symbol kříže v kruhu, který se později stal známý jako Zodiakův podpis. Ozbrojen pistolí přinutil Briana a Cecilii, aby se svázali, poté vytáhl nůž a brutálně je pobodal. Cecilie utrpěla fatální zranění a zemřela po dvou dnech v nemocnici. Brian byl také těžce zraněn, ale přežil a poskytl policii klíčové svědectví. Brian popsal útočníka jako vysokého muže střední postavy. Útok na jezeře Berryessa byl zvláštní nejen svou brutalitou, ale také tím, že Zodiak zde nechal přímou stopu. Na Brianově autě napsal data svých předchozích vražd spolu se symbolem kříže v kruhu a textem Valeo, 20. prosince 68, 4. července 69, 27. září 69, 6.30, nožem. Tento důkaz byl jedním z mála přímých odkazů, které Zodiak na místě zanechal. Krátce po útoku na jezeře Berryessa došlo k dalšímu brutálnímu zločinu. Tentokrát si Zodiak vybral taxikáře Paula Steena, kterého zastřelil v jeho voze ve čtvrti Presidio Heights v San Francisku. Tento čin byl odlišný od předchozích útoků. Oběti nebyl mladý pár, ale osamělý muž. Poté, co Paula Steena zastřelil, odřízl část jeho zakrvácené košile, kterou později poslal jako důkaz do redakce San Francisco Chronicle. Tato vražda byla svědky částečně pozorována. Několik lidí vidělo podezřelého, jak opouští místo činu. Policie, která dorazila na místo, však omylem hledala černocha na základě špatné informace. Tento fatální omyl umožnil Zodiakovi uprchnout. Přestože byla policie blízko, jeho nepolapitelnost byla opět potvrzena. Vyšetřování případu Zodiaka se stalo jedním z nejrozsáhlejších v historii Kalifornie. Policie z Valeo, San Francisca a dalších měst spolupracovala na analýze důkazů a stop, které zahrnovaly balistické testy, analýzy rukopisu a později i DNA. Přes rozsáhlé úsilí nebyl Zodiak nikdy dopaden. Veřejnost byla pod tlakem neustálých zpráv o vraždách a šifrách. Média dostávala dopisy, v nichž Zodiak podrobně popisoval své zločiny a hrozil dalšími útoky. Jeho drzost a výsměch policie jen posilovali jeho pověst jako nepolapitelného génia. Policie získala tisíce tipů, vyslechla stovky podezřelých, ale žádný z nich nebyl jednoznačně usvědčen. Zodiakova schopnost unikat byla částečně dána jeho inteligencí, ale také chaosem, který kolem sebe vždy vytvářel. Každý jeho čin byl jiný. Střelba, bodání, oběti různého věku a pohlaví, což stěžovalo vytvoření jednoznačného profilu. I když byl někdo blízko dopadení, jeho plánování a schopnost improvizace mu vždy poskytli náskok. Případ Zodiaka zahrnoval nejen brutální vraždy, ale také množství spekulací o jeho identitě. Vyšetřování zahrnovalo stovky podezřelých, ale žádný nebyl jednoznačně usvědčen. Nejznámějším podezřelým ale zůstává Arthur Leed Allen. Jehož jméno se v průběhu let objevovalo znovu a znovu. Allen byl vyšetřován, protože jeho jméno se opakovaně objevovalo v různých svědectvích. Měl hodinky značky Zodiak, které nesly stejný symbol kříže v kruhu, jaký Zodiak používal jako svůj podpis. Allen se také nacházel poblíž míst některých vražd, což vedlo policii k podezření, že by mohl být pachatelem. Přesto nebyl nikdy obviněn, protože DNA z dopisu Zodiaka neodpovídala Allenovu vzorku. Další teorie se soustředí na možnost, že Zodiak mohl být více osob. Někteří vyšetřovatelé se domnívají, že kvůli různým stylům vražd a změnám v modusu operandi by mohlo jít o skupinu pachatelů, kteří společně vytvořili falešnou identitu Zodiaka.
Tato teorie však nikdy nebyla potvrzena a nebyly doloženy žádné důkazy. Moderní technologie, včetně analýzy DNA a forenzní lingvistiky, byly nasazeny k odhalení Zodiaka, ale ani tyto pokroky zatím nevedly k jeho odhalení. Jedinou jistotou je, že identita Zodiaka zůstává jednou z největších záhad moderní kriminalistiky. Zodiak není jen sériový vrah, je to kulturní fenomén. Jeho příběh ovlivnil nejen vyšetřovací metody, ale také média, literaturu a film. Jedním z nejvýznamnějších zpracování jeho příběhu je film Zodiak od Davida Finchera, který zkoumá nejen vraždy, ale také vliv Zodiakova případu na vyšetřovatele a jejich životy. Jeho šifry inspirovaly kryptografy po celém světě. I amatérští našenci se pustili do luštění složitých zpráv, což vedlo k rozluštění některých šifer až desítky let po jejich vytvoření. Zodiak ukázal, jak může sériový vrah ovlivnit veřejné mínění a média a jak důležité jsou moderní technologie při vyšetřování podobných případů. V oblasti kriminalistiky se případ Zodiaka stal připomínkou, jak obtížné je čelit nepolapitelným pachatelům, kteří jsou inteligentní a schopní manipulovat s veřejností. Poukázal na nutnost zlepšovat metody vyšetřování a význam spolupráce mezi médií, policií a odborníky. I přes veškeré úsilí vyšetřovatelů, kryptografů a nadšenců zůstává identita Zodiaka neodhalena. Jeho příběh nám připomíná, že i v moderním světě zůstávají některé záhady nevyřešeny. Případ Zodiaka fascinuje svou složitostí a hrůzou. Tento vrah byl nejen brutální, ale také geniální manipulátor, který dokázal ovládnout veřejnost i média. Jeho šifry, dopisy a nepolapitelnost z něj udělali legendu, která přežívá dodnes. I přes moderní technologie a pokroky v kriminalistice zůstává Zodiak symbolem nepolapitelného zla. Možná nikdy nezjistíme, kdo skutečně byl, ale jeho příběh zůstane vždy zapsán jako jedna z největších záhad moderní kriminalistiky. A co například Zodiaka říkáte vy? Dostali jsme se postupně na konec videa. Pokud o tomto případu víte něco, co ve videu nebylo, určitě se s náma podělte dole v komentářích. Budeme za to moc rádi. A taky nám tam napište, jak si myslíte, že mu tohle všechno mohlo až vlastně doteď při použití moderních technologií a všech vymožeností procházet. Jak to, že v roce 2024, skoro 25, nejsme schopni rozluštit jeho šifry tak, aby jsme zpětně odhalili jeho identitu. Přidali jsme si Zodiaka na seznam vrahounů v naší sérii True Crime. Pokud znáte nějaký podobný případ, spletitý, záhadný, který by stál za to udělat na něj video, určitě se o něj podělte dole v komentářích. Tak a jsme na úplném konci videa. Ještě takhle jednou připomínám, právě probíhá vánoční drop merče, končí 20. listopadu formou předobjednávky, takže neváhejte, pokud byste něco z toho chtěli. Já vám děkuju za zhlédnutí, nezapomeňte na like a odběr se zvonečkem a já se na vás budu těšit zase příště. Dávejte na sebe pozor, mějte se hezky a ahoj.